Hezký den, vážení diváci. Nové zprávy kabelové televize jsou připraveny a já vás u nich vítám. V úvodu navštívíme besídku přípravné třídy. Jak slavili Vánoce předškoláci, se podíváme do mateřské školy Klubíčko. Pak se zúčastníme koncertu Kouzelné flinty a jejího hosta. Další obrazová reportáž je z divadelního představení základní školy Tomáše Garrigua Masaryka. A závěr bude patřit ohňostroji. Na konci roku snad každá škola pořádá se svými žáky vánoční besídku. V úterý 16. prosince nezůstala pozadu ani přípravná třída, která pracuje již čtvrtým rokem na základní škole v Ostrovní ulici. Docházejí sem 5- až 7leté děti, především s odkladem školní docházky. Ve třídě je maximálně 15 dětí. Pro své rodiče si spolu s paní učitelkou Dianou Kettnerovou připravili krátký program plný koled, písniček, říkadel, básniček a tanečků. Dokonce jsme viděli i 2 hrané pohádky. Na závěr děti předali svým rodičům dárečky, které sami vyrobili. Pravou vánoční pohodu jsme zažili 16. prosince v mateřské škole Klubíčko. Děti zpívaly koledy, ale jejich oči přitahoval ozdobený stromeček. Nejlákavější však byly dárky pod ním. Panenky, autíčka, hry, kočárek, to bylo to pravé. A samozřejmě nechyběly sladkosti, které napekly ochotné maminky. Také v dalším oddělení stromeček ani dárky nechyběly. A navíc se děti mohly za pomoci paní učitelek seznámit s některými tradičními vánočními zvyky.
Pěvecký sbor Kouzelná flinta, který pracuje na základní umělecké škole, vystupuje se svým programem během roku několikrát. Jedno takové vystoupení se uskutečnilo ve středu 17. prosince v malém sále kulturního střediska. Bylo však netradiční, neboť se zde v úvodu představila hudební skupina Křešičanka z Ústavu sociální péče na Pustaji pod vedením pana Jana Nedvěda. A pak už nastoupily dívky z Kouzelné flinty a zaspívaly několik písní. Vedoucí sboru pan Čimáček pro své svěřenkyně vybírá písně ze 60. až 90. let z repertoáru hudebních skupin, jako je ABBA, Bee Gees, Beatles, Swing, nebo našich zpěvaček, jako je Marie Rotrová, Helena Vondráčková nebo Jana Kratochvílová. Jelikož byla předvánoční doba, zaznělo i několik kolad. Na závěr si děvčata zaspívala společně s kapelou Křešičanka. Všechny posluchače v téměř plném sále tyto hezké melodie jistě potěšily.
je jinde. Prosím tě, panky, ty na to nemaj. Hrajou jak... Co pak, otče, zaskočilo ti? Ale ne, něco na mě leze. V mém věku stačí, když zavane větříček a hned tu zápal plic. Jsem už starý. A proto jsem vás taky zvolal. No, chceš přidat vládu, otče? A udílet nám vedoucí funkce? Ale počkej, to snad ještě není tak zlé. Již několik let připravuje základní škola Tomáše Garrigua Masaryka v předvánoční době divadelní představení, ve kterém vystupují jak učitelé, tak i žáci. Tentokrát si režisér, pan učitel Tomáš Ryšánek, vybral pohádkový příběh o vodě mládí, života a svěžesti. 17. prosince v sále kulturního střediska jsme mohli vidět jeho premiéru. Starý král vysílá postupně své tři syny, aby mu přinesli ze vzdáleného království zázračnou vodu, po které omládne. Získat vodu a ještě k tomu krásnou nevěstu se podařilo až nejmladšímu princovi. Závistiví bratři však nastrojili léčku, kterou pomohl objasnit až dědeček Hříbeček. A jak už to v pohádkách bývá, nakonec si nejmladší princ vzal princeznu za ženu i s děťátkem. Dopolední představení, které bylo určeno žákům školy, se velmi líbilo. A protože škola slaví 70. výročí svého založení, uspořádala ještě jedno odpolední vystoupení, tentokrát pro rodiče a veřejnost. Všichni přítomní byli s výkony herců spokojeni a ocenili je vřelým potleskem. Ty jsi princezna? Myslel jsem si to. Jsi mi tak sympatická. Já jsem Bonifác, jsem král Silvestra. Takže jsem ze stejně urozené krve jako ty. Slyší mi ta čepice? Jsi úžasný, jsi báječný. Asi jsem se do tebe zamilovala. Se za vás přimluvila. Ona se totiž bude vdávat. Bude si brát prince Bonifáce a vy dva budete sekat dobrotu a půjdete s ním na jeho zámek. Jako doprovod, protože nese svému otci zácný dar a jde ho... A až se napije, můžeme si povídat až do rána. Cože? Vy tu vodu skutečně máte? No, samozřejmě. Vždyť to bylo tvé přání. Ani moc jako kouzelná nevypadá. Tak co se to všechno? Připadá mi nějaká nažloutlá. A neuní nějak vápně. Jak tě čuchal? Člověk by řekl, že vápne jako... Taky jsem si toho všiml, ale hlavně, že bude fungovat. Napij se. Je to víc jak rok a milý princ nikde. Kde pak je nový Bonifác? Kdo ví, co se mu stalo? Kdo by mi tak věděl, co by mu po něm zbylo? No, třeba to ví. A právě proto se nevrací. Chlapy jsou hrozná havěr milostí. Nejdřív se natřásají, vychotěj, dávají dárky a pak se zdejknou jako pána na krnce. Jsem já, drahá, můj milý Bonifác. Cože, můj Bonifác? No konečně, co tě zdrželo tak dlouho? Mě tak strašně bolej hranáty. Naše miláčku, naše. Narodil se přesně 9 měsíců potom, co si ukradl pro svého otce tu vodu. Napalit si princeznu, ukrást živou vodu a ještě nám si pořídit potomka. A já přitom myslel, že jsi takový budíšký čemu. To bude asi tím, že jsem se té vody taky trochu loknul. Každý rok na Silvestra pořádá městský úřad na Novém náměstí rozloučení se starým rokem.
Nejinak tomu bylo i v loňském prosinci. V 18 hodin se nad obchodním domem rozářila obloha. Hojným návštěvníkům se ohňostroj jistě líbil, nejvíce však dětem. Hlavně pro ně se tato akce již podruhé konala už pod večer. Takže ještě jednou, šťastný nový rok 2004. Tak to byla poslední vzpomínka na Vánoce a konec roku. U nových zpráv naschledanou.